ty se máš oblíknout, když jsi na letiště, ne? Já už jsem pár kolem před barákem, Zvíšek mě volá, jdu na letiště. No tak jsem si jel. Ježuš, tam ho zabere. Šlápni na to. Nazdar vodováříčku. Ale nejsem žádný vodovář. Já bych to mohl dostat do pěkný šlabastiky. Co víš, vole, to je banda udavačů. Pojď už do prdele, ti říkám. Ten krám zasranej a pojď. Vole, zima ne. A dej mu po větru, pusť do křídle. Pojď na maximáku, jeď, tlač. Ale posledně se u toho. Tebe se že to má celý, viď? Šikovnej, on si to opraví. Dej se, do týden fratu tu píčovinu mám. Ty vole, kdybych tohle chtěl mít taky, tak už jsem to měl před 2 lety, když si to Zbyšek koupil. Jak dlouho už to máš, Zbyšku? No, to už 3 roky. 3 roky, no. A to je UFO teda, jo? Ne, to je hydrofom. Hydrofom. Jako pěna, jo? Hydropěna. A ono to jakože... Ale vypadá to docela dobře. Jo, ať to kučím. Natáčíš mi, vole, zmrzlou držku. Tak tě netrefil, vole, protože já to nemám z ruce, vole. Tam se dívej.